Čus tady vítám z dnešního videa, dnes je to další díl z té modované Minecraft Survival série. Jelikož nemám moc dobré vybavení, tak dnešní cíl bude získat spoustu ironů, ideálně na celý brnění ironový, nějaký ironový nástroje a plus ještě nějaký iron do zásoby. Už jsem si dal vypalovat nějaký charcoal, ale asi to nebude stačit, takže tak udělám si spoustu torček. Tady je vstup do té jeskyně a o můj bože, ona vypadá jako krásně. Jakože nádherná modovaná jeskyně. Já si tady asi dolů spustím vodu. Je to redstoneová jeskyně, takže tady je hodně redstoneu. A já jdu těžit nějaký suroviny. Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina linda, safadinha, arregaça esse popô. Vai, vai que ser caô. Ela cheia de tesão e eu arregaço esse popô. Vai que ser caô. Ela tá cheia de tesão e eu arregaço esse popô. Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder. Jelikož jsem totální kokos, tak jsem zapomněl zapnout zvuk na druhou polovinu videa, takže já to tady trošku zkrátím. Jako ten zvuk fungoval, ale zněl asi takhle. Takže co se dělo dál, padl mi trident, nechápu jaký štěstí jsem měl. Pak jsem šel proskoumat další modované jeskyně, které byly jakože nádherné. A potom jsem těžil a umřel. Dvakrát. Tak a tady jsou všechny věci, které jsem získal v stěžení, myslím si, že to je hodně solidní. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, prskněte tady like, odběr, případně nějaký komentář a zatím čus!